Tak my vítáme, ahoj trubky. Já to Nazdar trubky. Jak je? Oh, já nevím, už to odpovědět, to byla řečná otázka. Hoďte to do komentu, já si to možná přečtu. Budem koukat, vy bohužel trubky nemůžete sázet, zatímco naši online diváci můžou. Což je teaser, přijďte se dívat živě, pokud je to ve vašich silách, na příští hry. Každopádně, budeme se dívat na druhou hru. Finále Lower Bracketu v Iron Branch turnaji československým. Neptejte se mě, jaký jsou tam ceny, protože nejsem si tím jistý. A velký a epický. Já teď soustředím celou všechnu svou psychickou energii na to, aby mi negličovala Dota, takže nemůžu hledat žádný jiný informace pokoutně. Každopádně uvidíme, jestli LOL 5, hrající pod brandem Peasant Gaming, aka Vidláci, aka Raidovci, pokud si to chcete nějak zařadit, tentokrát zvítězí, jestli to zahráli na Sumaila a prostě tu první hru zahodili, aby Japonci byli v dalších dvou hrách neostražití. Takže myslíš, že to nepodcenili a že vlastně prohra byla výsledkem nějaký strategie? Podle mě posrali, co mohli, ale... That's harsh, man. That's harsh. Myslím si, že to součástí nějaký širší strategie, nějakého velkého plánu bylo. Takže podívejme se, já teď tipuju první ban, třeba Techies. Nenčka ve skutečnosti, ale no, dobře. Tak z toho neměl daleko. Myslím si, že se báli a Enčky od Tygřice. Protože Tygřice hraje Enčku docela solidně. Kdybyste chtěli vidět Tygřice, tak je to Mega King. Známý v pornu vystupuje často pod přezdívkou Raid. Poznáte ho podle... no nic. To bych se buď to proflak, že koukám na tyhle porna, anebo že to znám z nějaký jiný příležitosti a ani k jednomu bych se nerad přiznal. Jsi to slovenská swingers party? Je to tak. Hele, počkej, já jsem tady možná týpku, ne, tady týpek je zmatený. Hele, když napíšeš betting help do chatu, tak zjistíš, přesně, zkušenej Kuzhy tady ukázal cestu tápajícímu Sidhrilovi, který si nebyl jistý, Kuproko jednička, Proko je dvojka. OK, každopádně legionářka zabenovaná. No, legionářka. No, já jsem zvyklý, jak teď on zbudou piky nebo nebudou, protože Head of Five měli kovný line-up a já jsem zvědavý, jestli jim Raidovci nebo Dan Gaming nebo Vidláci zabanujou toho Klingset, jo. Což se dozvíme právě v tento okamžik. Nikoli po reklamě, ale přímo v tenhle ten pravý okamžik, kdy banují svůj poslední ban v této banovací fázi a je to Phoenix. Surprise, motherfucker. No, trošku mě překvapuje, že si Kavajové zabanovali toho Bountyho. Ale Beastmaster si vzali. Což zjevně znamená, že ho nechtěli hrát, OK, nebo chtěli jako... Nebo proti němu nechtěli nebo hrát. Chtěli Beastmaster, chápu to, byl Beastmaster důležitý jako iniciace, nebo jako pořešení těch složitých situací, takže... A taky pusher se zvířátkama a Necronomiconem, takže chápu, rozumím. Na druhý ten straně... Beastmaster se minulou hru dost vyplatil, takže mě překvapuje, že se ho berou a on je obecně dost populární na té offlince. Teď je teda trošku znevýhodněný, protože je to stakování není tak jednoduchý, ale já mám pocit, že on na ně nestakoval tu linku, jestli se nemýlím, nebo ten camp. Stakoval. Ale myslím si, že ne. Ale máme tam kombíčko, víš, doktora Facelessvoida. Ještě bych to přikryl Black Hole'ou a vzal bych si Bouna jako stříleče. A úplně nevím, jestli chceš vyhazovat tu Black Hole'u do toho Chrona. Ale zase, no do toho Chrona nechceš, Chronem to celý začne. To dá Enigmě čas, aby tam položila Black Hole'u a pak víš, doktor píchne do půlky, do přesně středu Black Hole'y Vardu.
A actually by to bylo ponížení, protože Global Black Hole, ještě by k tomu mohli piknout Silencera a mít globální Silence a Black Hole. Tak to asi ne. Hej, ale každopádně, díky tomu, že se nám objevil tyho Bounty v Benech, tak prošel Oracle. A je vidět, že Kavaj nepocenili přípravu a jestli mají nahranýho Orakla, tak to bude velký, kámo, to ti povídám. Tak velký to bude určitě a velký to je vždycky. Oh. Potom ty něco ostatně víš, DJ. Podle toho nějaký koukáš obrázky zrovna. Ne, tak rozhodně máme na obou stranách offlinkáře a supporty, takže pořád ještě nevíme, co budou za keríčka. Budou vlastně ty core hrdinové, kteří to tam budou drtit a rošlapát. Klink si zabavili, ku podivu si zabavili právě, že Head of Five, což evidentně mají další svoji pocket strategii nějakou připravenou, tak jsem zvědavý, co vytáhnou z rukávu. To se mi líbí, to je nejvíc mind game, v jedné hře piknou dva hrdiny, který to potáhají a v druhé hře si je zabanovat na truc. Já ty ukázat dominanci, že jsou to alfa samci tohohle turnaje. Mám pocit, že teďka bych znejistil a už bych to nechal vypikovat za Peasant Gaming na random, protože už bych si vlastně nebyl jistý, co chci hrát proti tomu. No, evidentně se bojí puše, protože si zabanovali no, jako ten Oracle totiž by tu Death Propetku a toho Svena udržel nesmyslně dlouho naživu, takže by jako v principu, i když by dostali smrtící zásah, tak pokud by Oracle nezachraňoval stejně dobře jako Teďák, ty klíčové hrdiny na tom důležitém supportovi, tak je dost pravděpodobný, že by Japonci tam mohli nadělat bolest, i když... Mám pocit, že se do mě nějakým si záhadným způsobem navážíš, ale ne. Jsem si zcela úplně jistý. Když cituju Faťu včera na streamu situaci, kterou jsem ani nevěděl, že na ní kouká, říkal, Dan musel vyšílet, jak nedostal ten Shallow Grave. Ale já jsem zvedal tyjo kladívko. Já to vím, kámo, mně se to taky stává, když prostě ten Dazo už to tam kástil a... No, ale těch situací tam bylo víc, bohužel. Ale to se stává prostě. Naštěstí je to jenom hra a můžeme vždy zůstat kamarádi, přestože to neumím hrát. Let's move forward. Jarpici, vyhrál to Kawaii 5. Jaký je jejich aktuální status japonský? Head of 5. Hej, kámo! Five. Kámo, co dostanu za tuhle predikci? Nějaký brojob? Brojo ode mě rozhodně nečekej, můžu ti nabídnout Bro 5, Bro... Hey, počkej, ale Bro 5 to je velký upgrade za Brojo, protože Brojo tam je jeden chudák, co se snaží, ale Bro 5... To už... To je jako high five, akorát že od kámoše, víš. OK. Aj, tak to zní docela lákavě. Ne, jako, není to brohem, to by si to nespletl úplně, jo. A teď make sense ban toho Bouna, protože toho chtěli actually vlastně jako Peasant Gaming piknout. LOL 5. Který si ho zabanovali, myslíš? Ne. LOL 5 ho chtěli piknout, protože jim ho Kavaj zabanovali, protože cítili, že potom Facesovi tam přijde Enigma a po té Enigmě tam přijde Bone. Víš co, nesmíš jim říkat LOL 5, protože pak se mi to plete z Hedo, Kavaj, Karuki, 5. Tak já si teď... Ač LOL 5 jsme ještě nepikli, ale máme tam další pek, a to je Disruptor, což je ve skutečnosti Žužo hrdina, on může vracet, což pokud tam přijde Faceless na iniciaci, nebo naopak, když ti Faceless utíká, tak se skvěle vrátí, může pokličkou přikrývat tu Enigmu, aby nemohla kástit stejně tak toho Vizhoktora, takže dost dobrý pick. Solidní, uvidíme, jestli to vrácení bude vykástit přes Black Hole, ale bude to sklíče a tak asi s Disruptorem si bude udržovat nějakou dobrou pozici a nenechá se určitě chytit do Black Hole. No, složitější už to může být s Chronosférou. Chronosfér, no uvidíme, co se bude pikovat dál, už tam máme keríčko, takže čekáme na další keríčko. Jediný, co jim chybí, je Midas. Promiň, já teď mluvím o Peasant Gaming. Tak o kom teda? No, Peasant Gaming,
Který teď nepikuju, já jenom jsem si to shrnul, měl jsem pocit, že mluvíš o těch horních. Ale KV5, těm chybí kedičko, jak správně zřekl. Já jsem nebral žádný drogy, nebojte se. Chci tady veřejně prohlásit, že tenhle stav nezapříčinili drogy. No, a kdy se vlastně bude hrát v finále tohohle z toho turnaje? Hej kámo, myslíš, jako mohl bys pokládat nějaký méně tricky questions, protože podle mě, podle rozpisu se hrálo... Už se hrálo. Se okay, hrál 23.4. v 19.00. Takže tomu bych chtěl jen poznamenat, že finále se bude hrát určitě někdy v květnu. A nechal bych to takhle otevřený. Okay. Se bude hrát ve stejný měsíc jako Carnage? Že by? Ano, bude to takovej teaser, takže doufám, že kluci to odehrou tenhle týden, protože jinak se budou... Bude to možná divácky už ne tak atraktivní, jako by to bylo, kdyby to odehráli tenhle týden. No hlavně, když už jsme u toho, tak Carnage už je teprve teda venku. Hej kámo, ale teď jenom... Bude se hrát kvalifikace tento víkend, nemýlím se? V sobotu, kámo, v sobotu. Ty mrďo, tak to bude jízda. Budeš hrát, DJ? Jako přemýšlel jsem o tom, ale říkal jsem si, že bych nerad jako vytáhnul svůj reálný skill kvůli nějakým mrzkým 50 plus tisícům, jako, až to bude v dolarech, tak zauvažuju, jestli... Ty čekáš jenom se svým skillem na tajíčko, chápu to dobře. Jestli připojím novou myši klávesnici a trošku to potahám na 9K MMR hře. Tak, máme poslední piky. Já jenom jsem chtěl zjistý Urse, jo. Ne. Hele, jako... Okay. Kdyby mě zabanovali, tak jsem typoval, že by vzali Svena, Japonci, ale... Kámo, jako Ursu, to bude mít, tyjo, jako složitý. Bude, no. Jako, hraju to na to, že si před Chronosférou a Black Holeou stihne zapnout ultimátku a nějak přežije. Ale počkej, oni tam mají toho orákla, oni mají rky chrání, já spíš se bojím, jakoby, aby doháněla ty hrdiny, protože má i Faceless Voida. Ne, počkej. Jenom mu druhou Renžiku, víš, doktora. Jsou všichni hrdinové, který, když jako přímo k ním neskočíš a nezačneš je bušit do hlavy, tak se dost dobře utíkají před tebou. Tyjo. Počkej, to já s tebou souhlasím. To, že přežije, byla ta první část, ta druhá je, že potom se jí podaří někoho dohonit. A tak ty mluvíš o iniciaci Vidláku, já mluvím o iniciaci Heroku 5. Jo, takhle, no, ale ne, tak jako, dobře, iniciace to ještě beru, pokud Kawaii 5 někoho najdou, tak tam ještě to beru, že by tu iniciaci mohla nějak zvládnout, když to nebude mít jednoduchý. Já ale beru to, co by se asi mělo dít, že jako, se s LOL 5, takže Peasant Gaming, se budou chtít shulknout v pěti relativně rychle a potom chodit spolu a budou chodit spolu v invizu. A to bude, to může být nepříjemný, protože tyjo, oni nemají invizrdinu, takže z principu nechceš si vardit celou mapu z Běsile za Kawaii 5. Ale počkej, teď se ti to vyplatí, protože s tím, kolik dostáváš za Observer, když je likviduješ, tak on to není tak úplně špatný kauf, takže ty většinou chceš mít ty Observardy na těch důležitých místech, kde si zároveň budeš házet ty sentriny, abys mohl devardovat, čímž to máš aspoň tu dvouminutovou vizi, jestli tam někdo neprobíhá v tom invizu. Samozřejmě to potom blbý, když pušuješ a nechceš, aby do tebe samozřejmě naběhli v invizu, tak si pod sebe musíš házet ty sentriny, ale takovej už je život a co si budeme nalávat. Předtím tu výhodu zase měli Hero 5 a vydlá si se s tím taky jakýmsi způsobem rvali. Jo, nic, já jsem se tady rozstýlil tím, jestli mi funguje hitbox model a rozhodně líp než ty minulý hře. Pak jsem se tady začet do chatu a to je věc, kterou nechceš dělat, když mluvíš. Jako Spider-Man, co z toho dostal rakovinu? Já se jako zasměju, budu dělat, že jsem to pochopil a půjdem dál. Ježiš, ty neznáš memečka, bože můj. Kým se to vůbec bavím? Jesus fucking Christ. Se mnou.
No. Ty už jsi starý pán, ty ten internet seš moc neznáš. Ty jsi byl vlastně, ty jsi byl ten, co loboval, aby všechny ty počítače a internety zakázal, ty jo. Ne, já jsem byl ten, co loboval na to, aby jediný, co na tom jde pustit, je porno, a potom to zakázal. Nevím, připomínáš to, jeden film, už je který? Je to český film. Roky? To je nápověda. Český film, ty Lojzo. Počkej, já jsem si vzpomněl nějaký dobrý český film. Nějaký Kamarád do deště. Ne, ne, ne. Dám ti nápovědu. Hraje tam Steindler. Saxána ještě nevyčeřilo. Ne. Teda Saxána, to asi nebyl film. Já, to jsem trochu zkombinoval. No tak schválně, myslel jsem Saxánu a nebo Adélu ještě nevyčeřilo. No tak myslel jsem si, že myslíš Adélu teda, když tam dodal to nevyčeřil, jak bys řekl Saxána. Lacek, no. Lacek svůj den zavardil. Zavardil si, no. Bude mít přehled kluku šatej. No, aby ti dlouho napínal, ten film, o kterém mluvím, kam pasuješ, je Vrať se do hrobu. ten mě napad mezi těch pár, co mi vytalo na mysl, i když jsem hledal názvy jiných, tak tenhle mě napad. No, kluci zjevně dostanou královský dělení. Nevypadá to na žádnou velkou akci kvůli bounty runě. A což je škoda. Ale co nám dělat. Mají tam i Sentrinu, paloky nosí v kapsičce, je tam modrá, září a je moc hezká, ale myslím si, že tuhle tu runu asi nenajde. Teda runu, vardu, ofece. Ofece, omg, zomg. Tak, královské dělení proběhlo dle předpokladů. Zeus má svoji vardu, Mirana má svoji vardu, ta se ale přesouvá na mydlo, takže budeme mít Miranu na mydlo a zatím to vypadá na dvojlinky, takže na dolní lince máme Enigmu s Voidem proti pravděpodobně Orákulovi, Disruptorovi a Ursovi. Na midu je teda Mirana proti Zeusovi. No a na horní lince je Beastmaster proti Vidžaktorovi a Drow Ranger. Ona Enigma pomohla blokovat a udělala se Eidolony, aby nenajdul nějaký XP, ale jde do lesa. Bude tam faceless sám. A hlavně ona, teď celé vrácení, tenhle ten Void má to skočení, takže on si odskočí, tím si zahodí i ten damage, co dostal, což mu dost pomůže, ale samozřejmě přijde o pár XPků a tím pár, myslím opravdu pár, protože creepů tam zase tak moc není. Zase dostává dozad nějaký ty hity a OK. No, ale ne dost. Kousnu asi někde sežral tank, jak on má 7 tank, takže tenhle Void ví, že to nebude mít lehký. Je to tak. Hej, teď tady, no jak tam byl velký prostor pro tu observardu, respektive velký range. A mě už zase rozjíždějí toho Voida, tyjo, ten Void nemá moc kamarádů na téhle lince. Naštěstí ten skok dost zachraňuje zadeček a hlavně teď on se hrozně imba v tom, že zahodí ten damage, který dostane po tom skoku, nebo respektive ten damage, co dostal těsně před skokem. Na té offline se vyloženě vyplatí. Ale i tak dostává čoču, tyjo. Mr. Oracle spamuje, má nějaký mana flashky, takže chce v tomhle stunování pokračovat a šikanování toho facelesse, aby co nejpomalej sbíral levely. No, faceless má dvojku, takže. No, faceless jsem já, jako dost tak špatně. On ty XP dostává, to je víceméně od toho, od čeho na té lince je, takže on si zatím asi nestěžuje. Hlavně má i dva creepy, takže je vlastně bohatý. Teďkon se už mu to nabíjá, ten Oracle, on už ho rozjíždí. Když tam sežere stromek faceless, hezky si ho tam vyhodil. Nakonec Oracle je ten, co dostává paradoxně ten největší damage. I když tohle to už by nemusel být úplně OK. No, jako nahitovali. Ursa už běžela se kouknout, ale nakonec to zvládla na horní lince, ale teďkonc Vidžoktor dostal trošku od Beastmastera, nakonec Beastmaster je ten, který dostává damage, on ještě ne, on si sežere ten žužo rychlostromek, zbalí na cesty, takže nakonec to taky přežije. No, kdyby nebyl takový vegetarián. Oh shit. Já nevím, jestli jsi to viděl. Neviděl já jsem totiž to. Ne. Já jsem tady sledoval ještě partičku s Žužu Stromkem. Oh, no, to fly. Vzhledem tomu, jak Faceless
hrdě vzdoroval do teď hrdině, tak jsem nečekal, že to stane takovouhle potoče. Ale tak to je to ono, vytradoval nějaký hity, on teda snět potom i polívku, o toho víc si myslím, že ho překvapilo, že zemřel. Epicky. No já teď aspoň můžu upgradeovat na Saoshino Ketsueki 5, což znamená první krev 5. A rozjezd na Beastmastera, tam ten ještě mu umřel prasík, to je nemilá představa, ale naštěstí on je zase dost blízkou té věže. On má ještě ten Stout Shield, takže damage je nějakým způsobem ještě redukovaný a on to zvládá velice hezky. Já už vím, možná jsem objevil, proč mi glitchuje Dota. A... Máš tam dětskou pojistku? Mám tam dětskou pojistku. Nebo důchodovou pojistku. Jen blbni. Asi si mám špatně pochopil, když ti řekla, že si máš udělat důchodový připojištění. Teď doufujeme, že to celý nespadne. Ach jo. Jupi. Teď uvidíme, jestli to něco změnilo. Nezměnilo to nic, ale mám lepší pocit. A to se počítá. To se počítá. Dokonce myslím, že je to ještě o trošku horší, než to bylo před chvíli, ale nevadí. To nedá nic dělat, hold. Je to tak. Je to tak. Měl další velký epický kill, teďkon Disruptor dole ničí vardičku, už jí zničil. Že to je killíčko do kapsičky, ještě ho tam nahání ten Faceless Void, on má i to skočení, ale on má Disruptor v ohrádku, má vrácení. Tohle z toho přežije, teďkon celé ten Faceless, pokud by tam všel ten Ursa, tak by mohl mít problémy. On už je natočený, dostal nějaký damage, ale ten Disruptor tam nemůže jít, on má hrozně moc málo HPček a tenhle ten risk by se nemusel vyplatit. Ursa se na to úplně vykašlal, ten si farmí, ale že Void tam prohání supporty, Disruptor se bude muset jít vyhýlovat do báze. No, jo, okolo vás Void pohonil ve vašem vlastním lese. Teď teda ta smrt a tady ta epizoda v lese trochu způsobili, že začal na levelu ztrácet o level proti tomu Beastmasterovi na druhé straně, protože předtím byl ten Faceless trošku vepředu. Ale jako... Já si myslím, že jako on se zahojí rychle. Zuřivej scan. Zuřivej protože scan na midu naháněj tu Miranu. Ten Zeus už má i tu šestku, ale nemá na ní manu. On má sice botlu, takže by se mohl dopít, ale ona botlu má i ta Mirana, takže zase taky dopíjí. Všichni se vlastně dopíjí. To se dopíjí dobře. Ti můžu říct. Hej, počkej, tady. Možná, že nefunguje všechno tak, jak má. OK, nefunguje všechno tak, jak má. No dobře. Co se rozbil? Ne, diváci vidějí černo. Aha, well, shit happens. Je to tak, no. Tak dobře, takže rádiový přenos. Pořád se nic neděje. Už to máme i s obrazem zase. To máme i s obrazem, dobře. Dobrá práce, DJ. Opět si zachránil situaci. Hned ti něco řeknu. Jak to diváky popudilo. Já se vám omlouvám. Velice benry. Já se vám omlouvám, kdyby to neglitchovali, teď rozjel Beastmastera. No, rozjíždím pana prasíka akorát. Ale oni si můžou pušnout do věšku, on tam glyf je, tak jo, i hned zapínají. Přichází tam ten Disruptor ve smoku. Ten by mohl rozjet, taky že rozjíždí. Ztrátil tu Drow Rangerku. Beastmaster nemá šestku ještě, zatím. On by to mohl sinout. Krásné účko od Zeuse. Bohužel to není dostatečný damage a navíc ten Vizja, který má ještě dvojkový healek. On si vůbec nevzal maledikt. Takže healuje jak divej a tím se drouka i velice rychle vyhealovala. Je to... Dobře, nemluvíš, ne, tak ne, ne, já budu ne, pokračovat. Enigma roznáší vardy ve smůlku. Na medu, ale teď bude mít Zeus velký, velký problém, on je tam sice Oracle, ten má jenom trojku, Black Hole je vyhozená na Zeuse, takže Zeus je i hned mrtvej, Oracle zkusil ještě natočit tu Miranu, ta Mirana dostala dostatek damage, ale ona má účko, takže vyhazuje s Invis a umírá Oracle. Pěkný that was play. Unexpected, takže konečně vidláci se dostávají v tohletlenství PO3 do vedení. Ještě nahoře Drow Rangerka rozjezdal toho Beastmaster, ten furt nemá pětku, jim ale chybí pouhých 15 expů a bude jim mít, takže by mohl zkusit nechat nalákat na sebe a pak to zastunovat. Ale ona je tam ještě v pozadí ta Enigma. Teď vrácení na Vizdoktora,
Koukám na to, rozjíždějí ho tam ve velkém stylu, ale bohužel nemají tam dostatečný damage. Přichází tam tady i Zeus, on má ze 14 účko, tahle ta Mirana, ta už by to ve zkušenosti přežít nemusela, tyjo. 10 do účka, zkusí to, neskusí to, ona má 300 ale HPček, takže to už nebude stačit. Nemá ještě agáč, kdyby měl agáč, tak by to stačilo. OK. A to je, kdyby, no. Comment noticed. Já, když se podívám na Zeusův inventář, tak ještě mu něco chybí do toho agáče, no, nebudu ti lhát. Něco málo, no, ale on je to šikovnej farmící kluk a jistě to bude mít brzo v kapsičce. No, jenom pojďme si říct. talk to me dirty. No, hraj si tam ta Mirana s tím Zeusem. Já tak mám pocit, že Kavajové by v principu chtěli jako udělat něco podobného jako v té minulé hře, jako v úplně ultra late game asi ta drovka vzhledem tomu, že střílí, tak pro tu Ursu bude těžký jako se v těch fightech pohybovat a aby se dostal přes všechny ty účka, které tam jako můžou být. Ta drovka může střílet dost ze zádu, takže já mám pocit, že oni by chtěli jako být relativně akční a v principu teď je ta fáze hry, kdy jakoby nemají online ty velký, nebo neměli online ty velký účka, pezanti, lolfivekáři, raidovci, tak vidláci, tak v principu to je ta chvíle, kdy chtěli chodit jako a brát si ty solo killy, protože s postupem času to bude horší a horší. U horní runy už jsou kluci ve smoku, to je opoziční smoke, teď se tam objeví. Bohužel Zeus bude pod klifem, takže rozjezd na Zeus asi přijde. Ještě tam může být ta Black Hole a oni si ji šetří, ne? Krásný stun, tahle ta šipka tam padla jak hrnec, teda hrnec, prdel na hrnec samozřejmě, ale je úplně jedno. Prostě tam přišel kill na Zeuse, bohužel. Padla tam jak teda hrnec na prdel. A shit happens, sami se stává dost často. Oni neměla, ta Enigma nemá účko, neměla, takže jo, ona ještě neměla, já jsem čekal, jestli tam vytáhne Black Hole, ale jak by to tam kámo položila hned. A ten Vishdok, to je ten, jasný. Taky ještě ten má pětku, takže byl důvod, protože ani Vishdok tam nevytáhne nic velkýho. A on mohl vytáhnout něco velkýho, ale nevím, koho by tam zrovna chtěl dusit. Tak by možná se ale jmenoval Vishdok. Nevím, co by tam kompak se dal na prděl. No, každopádně, tyjo, já mám trošku strach o Kavaje. OK, teď mám o ně prostě strach. Hej, já teď no, ale počkej, teď Ursu rozjel, on se stihnul na řvát, tohle to bylo velký štěstí, bylo tak, než mu tam ta kokoska doletěla na hlavu. OK, tak no. Ne, on to, si to Mirana rozmyslela, protože ona tam z midu šla i Mirana s Enigmou. Tak jdou teďka no, jenom tam ve zkušenosti došla a ten Mirana tam taky přichází. Hlavně ta Ursa tam farmí to účko, má teďkonc na cooldownu, teďkonc možná viděl tu Miranu, nejsem si úplně jistý. Když tam proběhli a Ursa dál farmí, oni kdyby si tam šli kouknout, tak by i našli, ale oni se kouknout nejdou. Naopak je tam defensivní port od Beastmastera, oni budou chtít bránit tuhle věžku. Beastmaster hlavně už má účko, Zeus ho má taky nabitý, Ursa ho bude mít nabitý a zabitý za 10 vteřin. Oni se rvát můžou, jo. Teď tušili ale raidovci, že raidovci tušili, že zmizeli Kavajové všude z mapy. Což znamená, že je to ta chvíle, kdy se chceš stáhnout, protože oni sebou neměli toho damage dealera. Hlavně Ursa už má, tyjo, 1800, on si asi bude kupovat velice pravděpodobně díku. A pak to bude moc rozjíždět ve velkým. Jako jo, no, ale no, uvidíme. Je to prostě mít složitý, u toho to zatím nechme. Hlavně teďkon jsou Kavaj 5 trošku v nevýhodě, protože v minulý hře už měli nějakou tu věžku dole a teď ty věžky opoziční všechny stojí a naopak oni mají dvě zbořené. Kons by tam mohli potkat toho Vishdoktora a už ho taky potkává. Tohle to byl velice rychlý kill, ještě tam byl pozdní invis od Mirany, uvidíme, jestli to zkusí nějak zužitkovat nanháněte, ale Enigma zůstává pozadu, že jediný, kdo tam šárkuje ten Void. Tomu za chvilku skončí ten invis, oni zkusí si dát tu věžku asi, ale nejsem si jistý, jestli je to úplně nejlepší nápad teď konc. Ten Void má sice to chrono připravený, účko od Zeuse, velice pravděpodobně průzkumem, oni teď vidí, že tam jsou pouze ve dvou a mohli by to nějak rozjíždět. Je tam ten disruptor, škoda, že nikoho neví, aby mohl stáhnout, to je mrzutý určitě.
A uvidíme, jestli zkusí jít po té věžce, tyjo. Jsou tam ve čtyřech, takže by mohli najít, tam mají, že mají i ty nekra, takže oni můžou jít ve skutečnosti dopředu. Teď on tam najde toho Voida, ten Ursa, já jsem čekal, že tam vyhodí to chrono, že tam je Black Hole a Vigil, který je, on Vigil, který ještě nemá šestku. A k ten rozdíl, Ursa tam skáče, hned to ve velkém rozjíždí. Stůnek, rychlej, defensivní port, tam jsou chrono, konečně chrono. I hned se jde, ale nejde se po Ursovi, jde se po Zeusovi, ale Zeus má účko od toho orákla. Ne, účko to nebylo, pardon, jenom malý safety. Ursa utíká s malá HPčkama, orákl utíká, taky toho moc nemá. Nakonec našli Disruptora. Ten koukni se na to, ona ho nevidí, ta Varda, Ježíši Kriste. Bože můj, chudák Witch Doctor, ten je teďkonc hodně smutný. Orákl to taky zkusí, ale bohužel byl viděn a zemřel. Nevím teda, jak ho viděli, to je záhadou, ale viděli ho a to je důležitý. Takže vidláci si dali 3 killy a věžku, tohle to byl žuža akce pro ně, tyjo. To ještě na minu tam ta Enigma, jak tam potrápila toho Ursu, tyjo. Tohle bylo jako peklo docela, no, protože Orákl sice se snažil zachránit Zeuse, ale nepodařilo se mu to. No a sice Black Hole byla přerušená za chvíli, ale stačilo to na to, aby zabili, tady přemýšlím, jestli toho Beastmastera, asi toho Beastmastera, potom Zeusovi, no a tyjo, nebo toho Disruptora. A víš, doktor na začátku ty akce neměl účko, takže ho tam nemohl vyhodit, pak ho vyhodil teda na toho Disruptora, který odportil. Neměl šestku, jo. No, neměl. Takže na to, jak se vlastně jako velký účka nepovedli LoL5kářům, Peasant Gamingům, Vidlákům, tak ta akce tyho pro ně dopadla dost dobře a mám trošku strach, co se stane, kdyby se jim ty účka povedly aspoň trošku. A bylo to jako to, v tom fightu se jako nemohli se tam jako kavájové moc prát. Samozřejmě, ty jako nechceš do těchto velkých uček nabíhat jako kolem věže, nebo nabíhat. Ty ideálně chceš, abys mohl jako odvracet iniciaci taková, že prostě bude vidět jeden hrdina a oni se budou bát jakoby skočit, nebo to nahodit. A vidíme tady velice podobnou situaci z minulý hry, bohužel teďkon z Makeinu Fice jsou ty, co tradujou T1 za T2. A oni mají tyjo, raidovci mají skoro všechny účka kromě té Enigmy, tam teda ještě Black Hole má minutu, ale myslím si, že i tak mají velkých úček docela dost, no a tohle, kavájové portě. To rozjíždí velkým, tyjo, já úplně nevím, jestli ten Zeus chce stát takhle vepředu. On Disruptor má pokličku, takže on tam může zachránit. Tam chytil tu Drow Rangerku, bohužel věžka je dole, takže ta už jim moc nepomůže. Ty Raxy, koukni se, jak jdou ty Raxy dolů zase rychle. Skočil tam konečně Ursa, jo. Ten byl i hned odfouknutý stůnek. No, ještě to účko stihnul, jo, ale dostává hrozný damage, jo. Ještě byl chytěn do té chrony, tohle to je hrozně nemilý. Beastmaster účko přišlo moc pozdě, ale Voida nakonec smazali, to se povedlo. Ještě tam je ultina od Mirany, takže jsou v invizu, můžou tam nahánět. Beastmaster to má taky spočítaný. Bože, můj, tohle to je hrůza. 16. minuta, oni jsou 4 mrtví a to bojou v bázi. Jedna strana je dole, tohle co se Vidlákům zase povedlo a tenhle ten útok byl dost nepříjemný. Bohužel, nebo naštěstí pro Makeinu 5 nemají napušovaný ty ostatní linky, takže jsem si odportil, jdou si pofardmit, ale cítím, že teď to nebyla velká pětka. Makeinu je prohrávající. Sad story, bro, sad story. Zejména pro naše tatrankáře, kteří si vsadili. Jako Faceless sice zaplatil, ale zaplatil za svou iniciaci Black Hole, teda chronosféru na konci životem, ale splnil, co bylo potřeba. Ne, jak by se to vyplatilo, oni zabili tu Ursu, to pro ně bylo hrozně důležité, to jediný člověk, co tam dává damage, to prostě Ursa skočila, dala pár hitů ty drovce, no a potom začala utíkat a i přes účko. Ona neutíkala, ona jí odfoukla, jako. Pak už nebyl co dělat, ona se neměla jak tam dostat, nemohla nic. Ta malá, velká. Ale mi ta drovka má pořád ten Aegis, takže teď si možná vezmou druhou stranu. Oni mají všechny, OK, chronosféra se točí, ale zase pozdě mají Black Hole, takže myslím si, že je to trošku jak pozvánka do báze. To Beastmaster má taky to účko, on tam je krásný účko od Disruptora, ten ještě vrátil tu Enigmu. Oni by mohli vytáhnout ten Aegis, ne, zase ten... Tadle ta ultina, oh bože.
Ursa ještě rozdává damage, ale on nemá toho damage dost, aby přežil. Void si z toho vyskočí, takže on se zase zachrání. Orákl tam ještě umírá. GG. GG. No a teď, kámo, komu dáme MVP? Asi to dáme Tigřici. Bylo to rychlý. Nedalo nám to moc prostoru. Já tady moc, jakože všichni hrajou dobře to. Jakože tam není důležitý, kdo jako by vyčníval, jo. Ale tak víš, kdo to nevyčníval, protože bohužel tu šestku měl pozdě a většinou umřel. Protože ho fokusovali. Takže víš, doktor to nedostane. Mirana to použila pár diskutabilních ultimátek. Ani jsem neviděl nějaký game changing sheep, ale bylo to možná jenom, že jsem se nesoustředil. A je jako Faceless jako dobrý, ale ne, dobře, nikdo nevyčníval. A mě Enigma, Droverenžika i Mirana to prošli bez ztráty věnečku, tuhle hru, jo. Jak jsem říkal, hráli to na Somaila. Respektive na EG, na posledním International. To znamená, my zdravíme diváky na Trubkách. Čau, Trubky. Nazdar. V archivu najdete určitě ještě třetí hru, pokud se nestane něco strašného a ta hra nepůjde nahrát. Takže my se s váma teď loučíme.